Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy. Když je někomu 25 let, říká se, že už mu je čtvrt století, no a jelikož náš podcast První liga taky liga dospěl k epizodě číslo 25, taky on je ve čtvrtině cesty ke stovce, snad se tam někdy dohrabeme, no a tento kulatý díl znamená ještě jednu důležitou věc. Dneska jsem vytáhl úplně poslední šuplíkový rozhovor, který jsem natočil ještě před sezónou, což znamená, že bych taky měl natočit něco nového, že jo? No a nebojte se, všecko je domluvený, zítra jedu po druhé do Třebíče, ve středu bych měl jít zase na Vsetín, snad tam dojedu při těch momentálních podmínkách a kalamitách, no a na víkend jedu do Prahy, takže v pátek bych měl natáčet konečně taky v Edenu na Slávii a uvidíme, co se mi ještě na víkend podaří dohodnout, nechte se překvapit. Novink. Uplynulý týden byl zase bohatý na události, tentokrát zejména ty zápasové, ale ještě se na chvíli zastavme u přestupu, protože minule jsem zapomněl na jedno velké jméno, které opustilo své působiště a zamířilo do Šance ligy a tím je Jiří Říha. Stále ještě prvoligový rekordman v počtu gólů nastřílených obráncem. Dresu Jihlavy v základní části postupové sezóny 2016-17 nasázel rovných 20. Letos kvůli zdravotním potížím způsobeným zánětem tlustého střeva vůbec nehrál. Litvínov ho před koncem přestupního období uvolnil do Slavie Praha. V sobotu skoro po roce odehrál zápas a nevedl si vůbec špatně, byl hodně vidět, hrál přesilovky a určitě bude pro sešívané platnou posilou, protože slávistům se momentálně hrubě nedaří ani se staronovým trenérem. No a ještě jedna čerstvá novinka, možná nejvýraznější obránce celé ligy Josef Hrabal zase utekl do zahraničí. Podobně to bylo i loni, i když to bylo trošku dřív, když tenhle světoběžník po začátku sezóny v Přerově zamířil do anglického Sheffieldu. Tentokrát se zdálo, že přece jenom zůstane u Zubrů do konce sezóny, podepsanou smlouvu měl, jenže co čert nechtěl, přeci jen přišla nabídka, tentokrát z Rakouska, které Pepa nemohl odolat, sám říká, že rád cestuje po různých angažmá a u našich jižních sousedů ještě nehrál, takže si ho vyhlédl Villach, který se v nově pojmenované rakouské Bad Home Ice Hockey League v právě skončené základní části umístil jako předposlední a čekají ho boje v předkole. Je to velká škoda nejenom pro Přerov, ale pro všechny prvoligové fanoušky, protože Hrabal byl opravdu výraznou osobností. Tak ať se daří a třeba se do Přerova zase brzo vrátí. Je každopádně sympatické, že mu klub nebránil v odchodu, i když měl podepsáno do konce sezony a i to naznačuje, jak korektně se v Přerově zráčí jedná. No a ještě jedna změna na trenérském postu, na lavičce Vsetína stanula klubová legenda Roman Stantien, borec, který se Vsetínem zažil nejslavnější léta, byl u všech 6 titulů, ale prožil z Valachy i tu neslavnou éru, která nakonec vyvrcholila krachem a téměř zánikem hokeje na Lapači. Navíc vyhrál slovenský titul se Slovanem Bratislava jako hráč i jako trenér, takže on neumí a nechce nic jiného než vyhrávat. A vypadá to, že na Vsetín to mělo blahodárný efekt, protože pod novým koučem hned dvakrát vyhrál. A znáte to klišé o novém koštěti, že jo? Stantien jinak doplnil trenéry Srdínka a Janáčka, takže žádný vyhazov se nekonal. V pondělí 1. února se dohrávalo dalších pár zápasů. Neskutečná věc se zase udála v Kolíně, Sokolov tam po dvou třetinách v klídečku vedl 5-0, jenže Kozlové se nevzdali a zavelili k dalšímu famoznímu obratu, který ale nedotáhli nakonec do konce. 3 minuty před koncem už to ale bylo jenom o gol 4-5 a trápící se Baník se hodně třásla, byl pod tlakem, ale pětigólové manko Kolín umazat nedokázal a Sokolov tak po 5 porážkách konečně vyhrál. Škoda jenom, že to bylo naposledy v daném týdnu, ale to, co tam předvedla sokolovská obrana. Jednou ztratil obránce proti Šafránkovi puk v rohu a nechal ho úplně samotného v klidu vyjet před bránu a za chvíli po nesmyslné malé domů další této minely využil Petr Žílka a to jen ukazuje ten momentální nesoulad ve hře Baníku. Na druhou stranu famózně hraje v posledních kolech Tomáš Rohan, i když v průběhu týdne 7 zápasovou šňuru, při které nazbíral 13 bodů a nasázal 7 gólů, utnul, je obětavý, padá do střel, pádu dokáže překazit přihrávku, no a směrem dopředu mu to neskutečně lepí po boku Marka Švece. Pro mě je velké překvapení, že dokáže v zápasech zastínit Kverku, Vracovského nebo Tumu, což jsou elitní střelci celé ligy. No a na konci zápasu si to ještě tváří v tvář rozdali Jan Pol a Patrik Mašín, takže výživný zápas se vším všudy. Šumperk, jak jsem předpovídal, prohrál v souboji nejhorších týmů ligy s Kadaní 3-4. Draci zářili v přesilovkách, dali v nich všechny 3 góly. Navíc třeba druhý v podání Josefa Baláže po nádherné kombinaci,
Jenže co z toho, Šumperku to zase na body nestačilo. Měl i smůlu, pravda, trefil snad 3 tyčky, ale štěstí se k ním ne a ne přiklonit. A první seniorský gol si na straně trhačů připsal v 17 letech Petr Horáček a 16-letý Jiří Kulich přidal vítěznou trefu, když tečoval 4,5 minuty před koncem střelu Marcela Kotka. Takže gratulujeme kadaňským mladíčkům, kteří v tomto týdnu rozhodně neřekli poslední slovo. Kladno doma horko těžko po gólu v powerplay přetlačilo na nájezdy rozjetou Třebíč, která prohrála poprvé po 8 triumfech v řadě. No a Jihlava v Edenu prodloužila slavistické trápení výhrou 4-3 po prodloužení. A pas týdne v tom zápasu předvedl Tomáš Harkabus, který nádhernou stahovačkou za obránce připravil gól pro Matěje Pekra. Krásná práce. Středa pak přinesla plnohodnotné kolo a pár zajímavých výsledků. Vrchla by třeba před štábem a kamerami České televize přetlačilo Kladno. Mimo to zápas nedohrál David Kajínek, který dostal své pověsti a hlavně jménu, protože nejčastěji z hráčů stadionu sedí za katrem. A na tom bylo to lano teprve. A po tom lanu jsem to spouštěl po tomhletom vlasci až za to zábradlí. Za to zábradlí zajela takhle ta kotva, že jo, ten hák. A já jsem po potách a ono se to takhle, ten hák, jak byl takhle udělaný, se takhle krásně zaháknul. Pak jsem to napnul, uvázal, pak jsem na to vles a sjel jsem dolů. Kajínek jako Kajínek, že jo? Tentokrát natlačil Marka Račuka ze zadu na mantinel a vyfasoval trest 5+ do konce. To samé se stalo i Honzovi Bergerovi, hostovi naší 16. epizody, který sestřelil Radka Pořízka v souboji s Porubou mimo jeho zorný úhel ramenem přímo do obličeje. Bylo to trochu nešťastné, rozhodně tam od Bergise nebyl záměr, Pořízek si zkrátka na to rameno najel sám, protože se nedíval na cestu. A dopadlo to takhle, Pořízek hlavně zápas taky nedohrál, ale Vsetín ho vyhrál 4-1. Benátky doma vyřídili Sokolov 6-4 a 3 góly zařídila první linie navrátilců z Liberce Průžek, Šír, Rychlovský. V souboji trápících se celků zdolal Havířov Slávii jednoznačně 5-1, ale ta naděje AZ-u na předkolo s momentální výkonností je podle mě dost mizivá. I tak ale Ondřej Procházka oslavil první havířovský hat-trick sezóny, když to tam dvakrát dotlačil z brankoviště a završil ho lacinou chybou Romana Málka v brance Slávie. Ústí naprosto přesvědčivě udolalo Kadaň na jejím ledě 5-1 a hodně si řeklo svými výkony v posledních kolech o vstupenku do předkola, i když se to ještě nedávno nezdálo moc reálné. A Sebastian Jasečko, syn Stanislava Jasečka, vícemistra světa 2000 ve slovenských barvách, oslavil přesnou ranou zápěstím od modré první seniorský gól teprve ve svém 4. zápase po povolání z Boleslavy. Třebíč po ukončení své jízdy na Kladně v dohrávce prvního kola dopadla tvrdě na zem a musel doma zkousnout porážku od Frýdku Místku 1-3. Na všech golech se podílel Ondřej Šedivý, 2 sám dal a luxusní přihrávku předvedl Milan Mikulík na gól Davida Kofroně. A ani Rysy ještě nevzdávají boj o předkolo, ale tam už je šance poměrně vzdálená. Kolín doma nestačil na Litoměřice, které chytají druhý dech a neskutečně stoupají tabulkou i díky o 1000% zlepšeným výkonům defenzívy a gólmana Tomáše Krále. Toho jsem tady párkrát dost káral, ale teď je opravdu třeba jeho výkony vyzdvihnout. V každém zápase předvede nějaký zákrok navíc. No a stejně parádně se momentálně vede Prostějovu, který dokonce prohání elitní čtyřku nakonec. V regionálním derby smetl Šumperk 6-3, po 4 bodech si připsali oba exnojemští Petr Mrázek a David Bartoš, a hlavně Mrázek je teda neskutečně suverénní a Jiří Vykoukal si může mnout ruce, že tyhle dva ve Znojmě objevil a přivedl na Hanou. No a Tomáš Trtil se na svém domovském zimáku po návratu už v dresu Prostějova stihl porvat, když vyzval Richarda Zárubu, ale nebyla to nakonec nějak vážná potyčka. Přerov předvedl dva famózní obraty, ve středu to bylo proti Jihlavě, kdy za 3,5 minuty před koncem vyrovnali Zubři z 1-3 na 3-3 a obrat dokonal ranou do vinglu při nájezdech Radek Číp. No a v sobotu to bylo na ledě Třebíče, která vedla po 6 minutách třetí třetiny už o 2 góly, ale zase si nepohlídala závěr, inkasovala z hole Čípa 2 minuty před koncem a nájezdy tentokrát rozhodl 2 góly po sobě a vítězným backendovým blafákem Matěj Svoboda. A pořádně horko bylo na začátku zápasu Pavlu Jekylovi, kterému se zarazil puk v mřížce masky po ráně Jana Sise, který se spolu s Darkem Heinzmanem hnedka staral o zdravotní stav brankáře proti hráče, hezké sportovní gesto. No a Pavel Jekyl odjel na ošetřovnu, protože ten puk ho normálně přes tu mřížku líznul. Dokonce mu doktor na ošetřovně říkal, že je to na jeden stech, ale on se chtěl hnedka vrátit do branky, tak normálně doktor vzal sešívačku, nebo jak na Moravě říkají koně. Pavel Jekyl zatnul zuby, nechal si to obočí normálně sešít sešívačkou, nasadil masku a za 4 minuty byl zpátky na ledě. Neskutečná věc, jenom škoda, že to Třebíči nevyšlo na výhru. Ale neuvěřitelný bojovník.
Mizérie Slávie pokračovala další domácí porážkou, tentokrát proti Litoměřicím 2-4. Pražanům vůbec nevyšel start. Martin Procházka už po 4,5 minutách předvedl famózní solo, kličku do backendu a ránu pod víko a neskutečně si povodil obránce i golmana a potom Jakub Konečný. A na jeho gol asistoval Jan Vítis, který se až nečekaně rychle vrátil po zranění prstu na led. A návrat to byl tradiční, Vipli zablokoval 7 střel a 5 jich na branku sám vyslal, neskutečné. Havířov ztratil dobře rozjeté utkání proti Porubě a v 11-gólovém derby třemi inkasovanými brankami ve třetí části padl 5-6. No a hodně unikátní bilanci si připsal Patrik Urbanec, obránce Poruby, protože ten jeden gól dal a u dalších 4 byl na ledě. AZ-u nestačil na body ani první gól sezóny Jakuba Mrvy a neskutečná bomba do vinglu od Radka Prokeše. Ten, když v Havířově hostuje z motoru, tak je vždycky neskutečně vidět a moc mě baví ho sledovat. No a za zmínku stojí i gesto fair play golmana Poruby Freddyho Foltána, který odvolal trest pro Radka Hvla, který si měl jít sednout za ledovou spršku, kterou mu uštědřil, ale která šla mimo jeho tvář, což nakonec ukázal pak i opakovaný záběr. Kladno vyřídilo ve speciálních oranžových dresech Frýdek 5-1 a za zmínku kromě výsledku stojí i snaha Štěpána Macháčka o bitku se zkušeným a urostlým Jakubem Suchánkem. Po pár slovech a osekávání ze strany kladenského beka zahodil v 17 letech košík z tváře a chtěl servát. Suchánkovi se do toho ale moc nechtělo, ale podle mě může být Macháček rád, protože Sege by ho asi pořádně vypnul, kdyby chtěl. Ústí vyřídilo Sokolov 6-4 a Baník dostává v posledních zápasech neskutečné množství gólů. To není dobrá vizitka pro defenzivu Západočechů a hlavně pro golmany. Slovan vedl už po 4 minutách 3-0 a bylo skoro hotovo. Oldřich Cichoň si nesáhl na puk, třikrát ho lovil z kasy a pustil hned za sebe po těch 4 minutách Jakuba Neužila. Ani on si ale nevedl pak o moc lépe. A o další 3gólový zápis se postaral Ondřej Bláha, který si zahrál zase po boku svého dvojčete Martina a přinesl mu to štěstí. Kolín si napravil reputaci a vyhrál v Kadani 5-3. Bylo to samozřejmě povinné vítězství, pokud ještě chtějí Kozlové pomýšlet na prodloužení sezóny v předkole. Středočeši rychle vedli 3-0 a zdálo se, že je jasno, ale trhači dokázali i zásluhou prvních seniorských gólů mladíčků Jakuba Nára a Lukáše Adámka srovnat na 3-3. Závěrem ale nakonec nevyšel. Souboj Vsetína s Jihlavou na Vysočině slavili Valaši 2-1 i zásluhou prvního gólu v sezóně pro Honzu Bergera v jeho novém působišti a také velmi zlepšeným výkonům Davida Gáby v posledních zápasech, to je potřeba říct. Šumperk na po 10. přeci jenom vyhrál a zkomplikoval Benátkám cestu do vyřazovacích bojů. Vratislav Kunc to Drakům trochu ulehčil, protože neskutečným námazem zajistil třetí gól Šumperka, podání Petra Kratochvíla. No a vůbec první výhru v sezóně vychytal Martin Altrichter, všechny předchozí triumfy, které byly jenom 4, zajistil pro Draky Marek Pexa. No a Altrichterův táta Martin, který se nedávno postavil jako asistent i na střídačku a přivedl do týmu i svého druhého syna Jakuba, zápasy opravdu neuvěřitelně prožívá. Snaží se vlít Šumperku novou krev do žil, skáče na střídačce, neustále všechny poplácává, hecuje, po každém zapískání rozhodčích po nich pokřikuje a každou spálenou šanci svého týmu doplní o gesto z Maru a on hodně oživil lavičku Draků. No a prostě ho završil 5. výhru v řadě vítězstvím nad lídrem z Vrchlabí. Na ten zápas jsem se strašně těšil, protože se jednalo o souboj jediných týmů, které dali do té doby 100 gólů a slibovalo tu velkou přestřelku a ofenzivní podívanou, jenomže hlavně Vrchlabí mě neskutečně zklamalo, směrem dopředu nemělo absolutně nic z předchozích zápasů. Ve druhé třetině se nechali Východočeši 6x vyloučit, celkově rozbírali 12 trestů a skoro všechny byly naprosto zbytečné. Nedivím se, že jsou nejvyloučovanějším týmem soutěže, jestli se takhle prezentují i v ostatních zápasech. Prostě ho v klidu kombinoval přesilovkách, dvě z nich zase využil a v tu chvíli druhého vstřeleného gólu měl 50% úspěšnosti z posledních zápasů, když z posledních 28 početních výhod dal 14 gólů. Neuvěřitelná efektivita. No a prvním hráčem ligy se dvěma hattricky se stal Šikula Dominik Hrničko, který ho završil neskutečnou ranou do růžku, kde snad ani nebylo víc místa než na ten puk, který tam nadspal a který si určitě schoval. A tohodle borce bych se opravdu nebál vytáhnout na playoff do extraligy, protože on vůbec nic nevypustí, má skoro nejvíc zblokovaných střel ze všech jestřábů a ze všech útočníků v lize. Odehraje toho nejvíc v oslabení, rozdává rány, ale má taky neuvěřitelně šikovné ruce a proto už nasázel 15 gólů, což je jeho nejlepší výkon v kariéře a to sezóna rozhodně ještě nekončí. No a v posledních dohrávkách před reprepauzou nejdřív Rysy z Frýdku Místku zaskočili v Edenu Slávy, vyhráli 4-3 po prodloužení a opravdu nevzdávají ten boj o předkolo. No a Ústecký Slovan doma překvapil Kladno a udržel proti favoritovi těsnou výhru 2-1 i díky famóznímu výkonu Petra Hamalčíka, který zapsal 24 jistých zákroků.
komu se daří. A u Ústí můžeme zůstat, protože to dnes zařazuju na první místo této naší tradiční ankety, protože Slovan vyhrál všechna tři utkání v minulém týdnu a hodně důrazně buší na bránu playoff, která ještě nedávno vypadala pro Severočechy pevně zavřená a absolutně nedobytná. Petr Hamalčík dostal v posledních dvou zápasech jenom 2 góly z 56 střel a z posledních 5 zápasů má úspěšnost skoro 94% a momentálně je druhým nejlepším gólmanem celé ligy, co se úspěšností týče, a to se určitě před sezónou nečekalo. O všechny 3 výhry se zasadil velkou měrou letošní navrátilec do Ústí Dan Vrdlovec, který kromě toho, že stíhá i práci agenta, sbírá body na ledě, ve 3 utkáních jich pozbíral hned 6 za 2 góly a 4 nahrávky. A třeba mladíček Gabriel Šturc skončil po zápase v Kadani na +4 bodech v tabulce pravdy a připsal si 3 asistence. Hattrick Ondřeje Bláhy už jsme zmiňovali a i když nemá Slovan v týmu opravdové hvězdy a tahouny ligy, možná s výjimkou Michala Trávnička, v posledních zápasech neskutečně válí a fakt mu to šlape. Pak je samozřejmě třeba zmínit tým s nejlepší aktuální formou, a to je Prostějov. Jestřáby roztáhli naplno svá křídla a Pařáty zarývají hluboko do defenzívy svých soupeřů. Hanáci dali momentálně nejvíc gólů ze všech týmů, konkrétně 104. Postarali se o nejvíc hattricků, což jsou 3, dvakrát Dominik Hrničko a jednou Petr Mrázek. V tabulce plus minus mají nejlepšího hráče celé ligy Petra Chlána s +19. Petr Mrázek je z 19 góly druhý nejlepší střelec ligy a David Bartoš s 21 asistencemi zase druhý nejlepší nahrávač soutěže. Ale nejde jenom o ofenzívu, Hanáci se strašně zlepšili i vzadu, Ondřej Bláha už nedostává laciné góly, je hodně jistý a úspěšnost už vylepšil skoro na 91%, ten obrovský zápřah zápasů mu asi svědčí a třeba třetí obraná dvojce Pígl Pěnčík v posledních zápasech vůbec není u inkasovaných gólů. Pígl má +14 a je 7. v lize a Pěnčík s +12 kladnými body za ním moc nezaostává. Opravdu obrana působí mnohem kompaktněji než třeba před měsícem, dvěma, nepropadá, nedopouští úniky nebo dorážky a celkově se prostě strašně zvedl. A ještě bude prohánět první 4, i když to na začátku sezóny vůbec nevypadalo. A přesilovky jsou v posledních dnech ze strany Jestřábu opravdu smrtící. No a je třeba taky pochválit Matěje Pekra, ten se letos trefil až v 10. zápase sezóny, ale od té doby šlape jako dobře namazaný stroj. Aktuálně bodoval v 8 zápasech po sobě, ve kterých si připsal 4 góly a 8 nahrávek, taky už překonal hranici 100 střel na branku a s celkovými 173 střeleckými pokusy je vůbec nejčastěji pálícím hráčem z celé soutěže. Pro Jihlavu by to mohl být rozdílový hráč do playoff, ale těch má Dukla ve svém kádru dost. Jediné, na čem by možná mohla ve vyřazovacích bojích trošku pohořet, jsou brankáři, ale ne, že bych to chtěl přivolávat, ale příliš mnoho zkušeností z playoff ani jeden nemá. Komu se nedaří. Tady je to jasné, na prvním místě musí být Slavia, která prohrála všechny 4 zápasy v uplynulém týdnu a to hrála 3x doma, nemusela nikam cestovat. Pražané mají skvělé pasáže hry, ale nedokážou to udržet po celých 60 minut, mnohdy ani po 30 minut. Hodně se u nich mění sestava, brankáři mají zářné momenty, ale taky dokáží propadnout. A hernímu projevu nepomohl ani návrat trenéra Miloše Říhy na lavičku. Loni pod ním slávisté na konci sezóny prohráli posledních 10 zápasů. No a podobně to zatím vypadá letos. Těžko říct, jestli to byl správný krok, a nebo to byla spíš ze strany sešívaných jenom taková akce z nouze. Na druhém místě uvedu Kladno. Když se neznalý člověk podívá na tabulku a vidí Rytíře na třetím místě se stejným ziskem jako Vrchlabí a Jihlava, čili v podstatě dělené první místo, možná moje rozhodnutí nepochopí, jenomže ta hra Kladna, které by mělo být jasným lídrem celé soutěže a jediným opravdu reálným aspirantem na postup, ta je opravdu velmi nelíbivá. Rytíři to honí často na poslední chvíli, 16 jejich zápasů skončilo o gól, což je nejvíc ze všech, a dokonce 8 z nich Kladno prohrálo. To není dobrá zpráva pro playoff, že Středočeši nedokáží rozhodovat vyrovnané zápasy. Je možné, že zkušenost kádru se ukáže právě na konci sezóny v ten nejdůležitější moment, ale zatím mi u některých hráčů chybí větší zaujetí pro hru a hlad po výhrách, takový ten zápal. No a brankáři jsou kapitola sama pro sebe, jejich celková úspěšnost je kolem 90%, což je až 12. místo celkem a Andrej Košarišťan přicházel do brankoviště s rozhodně lepší pověstí, než jakou si během sezóny získal. A že ho přechytá, sice ne o moc, ale přechytá Adam Brýzgala, to se rozhodně nečekalo. Kladno musí zabrat na všech frontách, nebo by mohlo v playoff tvrdě narazit. No a i když ve spoustě ohledu dominuje, Jiřímu Fronkovi se nedaří na buly. Loni v tomto ohledu Jihlava královala zásluhou Michala Poletína a Josefa Skořepy. Letos je 6.
Jenomže Fronkimu tahle velmi důležitá funkce centra moc nesvědčí. Z hráčů, kteří podstoupili alespoň 150 vhazování, je pátý od konce s mrzkou úspěšností 41,76%. Naštěstí to ale vyváží skvělou hrou dopředu, parádní efektivitou v zakončení a hlavně jeho hra baví. A pokud jste neslyšeli naší šestou epizodu právě s Jirkou, tak to koukejte napravit, protože rozhovor s ním opravdu patří mezi moje zatím nejoblíbenější ze všech. Ale z minulosti rychle do současnosti, i když, jak se to vezme, s dnešním hostem jsme natáčeli v Havířově ještě před sezónou v létě v přípravném období, takže je to spíš takový návrat do minulosti. Zpátky do minulosti. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak je to ve skutečnosti. Nebo návrat do budoucnosti. No to je jedno, každopádně naším dnešním hostem je prvoligová stálice Filip Seman, který už třetím rokem patří k oporám AZ-u, kam se po své chomutovské a jihlavské štaci velkým obloukem vrátil. V Havířově s hokejem začínal, za tehdejší Pantery odehrál svá první utkání v seniorech, ale zažil taky krach tohoto spolku, bojkot hráčů, kteří nenastoupili do jednoho utkání a následné úplné rozpuštění celého týmu. V půlce sezóny si tak spousta hráčů musela hledat nová angažmá, někteří ho ani nenašli, stejně jako neviděli velkou část peněz, které jim klub dlužil. Semiše si naštěstí všimli v Chomutově, který pomohl ve Zbrusunové aréně dotáhnout do extraligy, a to samé se mu podařilo i s Jihlavou v roce 2017, v jejímž dresu si potom konečně stabilně zahrál nejvyšší soutěž. Nedlouho poté se vrátil domů, kde se jeho kruh začíná pomalu uzavírat, ale vypadá to, že zatím se uzavírá opravdu pomalu, protože i letos Filip září a při těch matných výkonech AZ-u je jednou z nejvýraznějších postav celého týmu. Probrali jsme s ním taky psychiku hráčů, obě velmi ožehavé baráže s Jihlavou, jeho vztah ke starším bratrům, kteří taky úspěšně hráli hokej, no a také jeho vyhlídky do budoucna. No a největší záhul mi dalo najít nějakou dobrou Semišovu fotku. Projel jsem všechny alba z letošní sezóny na webu Havířova, projel jsem alba u skoro všech letošních soupeřů a našel jsem jenom jednu použitelnou fotku do grafiky. Takže Filipa oficiálně křtím na nejméně fotogenického hráče šanceligy, doufám, že se neurazí. S tím rozhovorem a s tím audiosouborem bylo vůbec dost práce, protože kromě toho je Filip taky velký filozof. Nad každou odpovědí dlouho přemýšlel, vždycky to od něj byl takový prout myšlenek. Určitě by se nestratil v politice nebo jako tiskový mluvčí vlády, která by zrovna potřebovala mlžit ohledně nějaké nespravedlivě obdržené dotace. Z toho rozhovoru jsem normálně ustříhal asi 7 minut ticha, což se nemusí zdát jako moc při hodinovém rozhovoru, jenže zkuste si 7 minut v kuse mlčet a uvidíte, jaká to je doba. A ještě jedna věc mě dost mrzí a proto jsem s vydáním toho rozhovoru čekal tak dlouho, dokonce jsem přemýšlel, že ho nevydám, ale byla by to určitě škoda, protože mi tam lehce hapruje zvuk. Bohužel jsem tehdy ještě nebyl natolik zdatný technicky a přišel jsem na to až doma. Měl jsem kabel od mikrofonu skřípnutý pod trafem z notebooku a celou dobu to dost nepříjemně píská. Tak snad mě za to nesežerete a doposloucháte to až do konce, protože kdyby ne, tak by to byla škoda. Filip je totiž velký sympaťák a i když na začátku se divil, o čem si jako hodinu budem povídat, tak na konci mu to bylo fakt líto, že končíme, a dokonce říkal, že si založí vlastní podcastový kanál, aby se vypovídal. Takže bez dalších okolků, tady je rozhovor s Filipem Semanem. Vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu První liga, taky liga. Nacházíme se v havířovské Gaskontrol aréně a naším hostem je dnes jedna z prvoligových stálic a odchovanec místního havířovského klubu Filip Seman. Filipe, vítej v našem podcastu. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Filipe, ty ses před 2 lety vrátil do Havířova, kde ses narodil, pokud vím, a kde jsi začínal s hokejem. Ano. Tak je to takový symbolický, že se tvůj kruh tak začíná pomalu uzavírat tady, kde to začalo všechno? Vypadá to tak. Samozřejmě člověk nad tím nerad přemýšlí, protože když se ten konec blíží, tak málo kdo asi je rád, ale samozřejmě jsem už nad tím přemýšlel a musím říct sám, že jsem z toho nervózní, jak blízko ten konec je. No. Takže už nad tím přemýšlíš trošku. No, spíš do toho, že mě taky napadlo to uzavření toho kruhu.
Teď jak dlouho bude trvat ten kruh, že v tom Havířově, tak to je otázka samozřejmě výkonnostní, zdravotní, jak bude zájem a hlavně jak mi to půjde. No ale uzavřít tu kariéru tady přímo doma by bylo asi pěkný, ne? No, tak to je to hlavní a já počítám, že to tady uzavřu už. A jsem rád, že se mi to, že budu mít tu možnost uzavřít kariéru zase tady. Ono je to zajímavé tím, že vlastně tu kariéru v mužském hokeji jsem začínal pod panem Režnarem a v útoku s nynějším manažerem Pavlem Zdrahalem. Takže zase i tady v tom ten kruh prostě, když mi tu kariéru nastartovali, tak mi třeba pomůžou i úspěšně nějak završit. No, bylo to takový pro tebe fakt, že ses vracel domů, že jsi tady spoustu lidí znal v tom klubu, nejenom jakoby hráče, ale spíš právě ten realizační tým a ty pracovníky tady na zimáku třeba? Bylo to, to říct, no, hodně specifické v tom, se všemi těmi lidmi i z toho vedení jsem se znal z hokeje už předtím, s některýma i mimo hokej jsme se seznámili, pak tady začali fungovat, jo, ve vedení, takže jsem měl strach, aby to nenarušilo to, když to vezmu, to naše přátelství, že tady přijdu, přece jenom jsou moji nadřízení, takže je to něco jiného, než když jsme se jenom potkávali v létě na akcích nebo někde, takže měl jsem takové obavy, aby prostě jsme to nějak zvládli i z toho profesionálního hlediska. A na druhou stranu samozřejmě jsem si jich vážil jako kamarádů, přátel a vážím si jich, takže bych nerad, aby to mé působení tady třeba ty vztahy narušilo a abychom se případně, aby to skončilo ve zlem nebo něco takového. Že z toho člověk má obavy, když přijde fungovat pod někoho, pod nějakého kamaráda. Si myslím, že to tak je, i když málo kdo chce zaměstnávat kamarády, že, ve své firmě, protože mají strach, aby to nenarušilo právě to přátelství. Takže tak jsem to i vnímal já a doufám, že to nenarušilo, no, ty naše přátelství. Říkáš, že doufáš, tak už tady seš kolik, dvě sezóny po tom svým návratu, no. Tak asi to vypadá, že to nenarušilo ty vztahy zatím, ne? No tak doufám, že ne. Že jo. Samozřejmě bych se musel zeptat ostatních, jak to vnímají, ale ne, ty vztahy jsou korektní a doufám, že to tak bude i kdyby náhodou. Nebo až mi to, až prostě budu končit, takže to tak zůstane i potom, jako, že to bude všechno v pohodě. No, řekl bys o sobě, že jsi patriot havířovský, máš opravdu vztah tady k tomu regionu a k tomu městu? Určitě jo. Já sice nejsem třeba... Myslím si, že třeba Honza Maruna nebo takový jsou větší ti patrioti. Já dokážu, nevím, neberu to až tak, já nevím, emočně nebo, jak to říct, osobně. Je to způsobeno i tím, že jsem hodně času vlastně od mala trávil na Vysočině u babiček, takže tak, jak jsem říkal v hlavě, když jsem byl, že to je prostě můj druhý domov, ta Vysočina, tak já to tak mám prostě celý život. Jo, i teďka. Vždycky mám to rád v Havířově, mám to rád na Vysočině. Jo, taky jsem, když jsem byl v Chomutově, sice krátce, ale taky musím říct, že jsem tam potkal spoustu skvělých lidí, navázal jsem tam spoustu přátelství, takže taky na to rád vzpomínám. Samozřejmě to neberu jako domov, ale ty vztahy, tím, že nejsem nějak extra konfliktní, tak jsem si vytvořil i tam, ale pokud bych mluvil o domovu, tak je to Havířov a teda ta Vysočina. Ty, když jsi s hokejem začínal tady v Havířově, tak se tady ještě hrála extraliga. Tak pro... Bylo to tak, že? Když jsem začínal v Havířově, tak se tady hrála první liga a pak samozřejmě... Myslím, když jsi byl v mládeži, tak jakoby Ačko hrálo extraligu. No, tak když jsem začínal v Žácích, tak byla první liga, to jsem se ještě chodil tady dívat... na první ligu, na DZ ligu. Brácha vlastně v té době začínal nakukovat do Ačka. A pak přišla ta anabáze s tím, že se tady vlastně přesunula extraliga z Opavy. Takže v té době zase já jsem v dorostu odcházel do Třince a tam jsem strávil vlastně jednu sezonu v dorostu, pak věkově jsem patřil do juniorky, tam jsem byl půl sezony, vracel jsem se tady a to se ještě hrala asi poslední sezonu extraliga, myslím, nebo předposlední.
Takže tak jak to tady docházelo, ta extraliga, to pak se spadlo do první ligy. V té době já jsem vlastně začal trénovat s Ačkem a potom i hrát za muže. Takže já jsem se tady podíval až v první lize. Teda. No ale pro mladý hráče, takhle pro juniory, pro dorostence, asi to je super motivace, když v tom, i když je Havířov poměrně malý město, tak když se hraje v tom městě nejvyšší soutěž, tak pro ně to musí být obrovská motivace si v tom svém městě zahrát extraligu. No, určitě, určitě to motivace, samozřejmě v našich podmínkách je to nejvíc, že jo. Každý by si to přál. Tím, že zas tady blízko jsou ty Vítkovice, ten Třinec, tak dá se to kompenzovat tím, že má člověk motivaci dostat se do těch Vítkovic nebo do Třince, jo, že není úplně nutné, si myslím, mít v tom svém klubu tu nejvyšší soutěž, protože člověk vždycky přeje tomu svému městu úspěch. Já vždycky jsem byl radši, a tak jak většina, když prostě tady hrali většina odchovanců, většina hráčů, které člověk znal, znali třeba i osobně a hrálo se na vrchu té první ligy. Jo? Víc jsem si to užíval i jako to dítě, když jsem prostě tady chodil na ty hráče, i když to nebyla extraliga, byla to první liga, než když pak teda tady dotáhli tu extraligu z té Opavy a prostě ten vztah k tomu hokej takový nebyl. To si myslím, že se pak že zase ukázalo, když přišel ten krach, tak kluci, když začínali v druhé lize, tak si diváci zase našli tu cestu k ním a tím, že hráli na vrchu té druhé ligy, tak prostě tady chodilo, že bylo tady skoro furt vyprodáno ty derbička a ti lidi to vnímají jinak. Že ne za každou cenu prostě potřebují mít nejvyšší ligu, ale prostě chcou mít vztah k tomu svému klubu, k těm hráčům a samozřejmě i pak nějakým solidním výsledkům. No. Když jsi zmínil to kupčení s těma licencema nebo převádění licencí z jednoho města do druhého, jak se na to díváš takhle jako hráč, protože fanoušci to strašně řeší, hrát v extralize samozřejmě, to mají furt Brno, Hradec, prostě na talíři Vary, který se jakoby nedostali do té nejvyšší soutěže sportovní cestou. Takže Brno zase tamto město je neskutečně hokejové a samozřejmě ta extraliga tam chyběla a dlouho bojovali o to, tam bych ten přesun samozřejmě neviděl nějak dramaticky, protože i z ekonomického hlediska, že to Znojmo, pro ně to prostě to potřebovali, už to nemohli táhnout. A Brnu to pomohlo, byla to jednodušší cesta samozřejmě, než ta sportovní cesta, ale já bych to nějak jako dramaticky neřešil. Diváci tam chodí, je to prostě, tam byla neskutečná atmosféra v první lize, přišla tam ta extraliga, že pan Zábranský, to je neskutečná práce, co se tam děje, jo, co tam za tu dobu udělali a ti lidi si to tam zaslouží. Váží si toho, protože na málo kterém stadionu si myslím, u nás je taková atmosféra jako v Brně. Jo? A musím se přiznat, že my jsme tam jak v první lize jezdili radí i jako hosté, protože jsme se fakt na to těšili. A kolikrát jsme, nám nevadilo, že jsme dostali gol, protože jsme zažili ty šály a všechno. Jo? A ty Budějovice, to zas byl trošku jiný případ. A samozřejmě pro ty fanoušky to je... Chápu, že to vnímají jako zradu budějovičtí. Hradečtí jsou nadšení, takže to je těžké. No. Jo, furt to, ta licence patří vlastně soukromému majiteli a ten se taky musí dívat na nějaké svoje hlediska. Nemůže asi to brát jenom z toho, co by chtěl někdo, protože člověk se stejně nezavděčí všem. Takže dá se to všechno pochopit, si myslím. Když se vrátíme k tobě a zpátky k Havířovu, tak ty si tady první zápas v Ačku odehrál v roce 2004 už v únoru. Pamatuje si hráč takovejhle zápas prostě do konce kariéry, nebo už to máš spíš tak v mlze? Bylo to jinak, bylo to proti Kadani a vyhráli jste 4-3 v prodloužení. Našel jsem si to. Jo, tak to zrovna nevím, teda asi. Pamatuju si utkání, ale... Nevím, jestli to bylo první nebo které, protože tam jde o to,
jakou roli v tom dostane. To, že v záznamu je, že to je první zápas pro mě, tak taky to mohlo být tak, že jsem celý zápas byl na střídačce, šel jsem na trestnou za golmana a vrátil jsem se a prostě jsem se na led nepodíval. Takový zápas v té hlavě moc dobře nezůstane. Já mám v hlavě zápas, kdy jsme hráli společně celý útok vlastně z juniorky, co jsme tady spolu hráli v Havířově. Tonda Sprušil, Kuba Sikora a já. Takže nás vytáhli na zápas do Ačka, tak ten si pamatuju, ještě se nám podařilo střelit gol, takže takový zápas si pamatuju. No. To je, který byl ten první, co se týče statistického, jako statisticky, tak to nevím. Mm-hmm. Zápasy potom v Ačku v Havířově postupně si přidával, nějakou třetí sezonu už si byl stabilní člen kádru. Nebylo ti pořád líto, jak jsme se bavili na začátku, že to je jenom první liga? Mně upřímně asi ne. Ono je to o povaze toho člověka, toho hráče a já nevím. Prostě hlava dělá strašně moc a já jsem to asi, nikdy jsem si nepřipadal tak dobrý na tu extraligu asi, nebo nevím. Nevnímal jsem to tak. Mně se tady líbilo se mi v Havířově, dostal jsem se tady do Ačka, chtěl jsem tady být co nejlepší, nejplatnější a to, že to je první liga nebo extraliga, jsem nějak, nejsem si vědom, že bych to nějak vnímal nebo úplně extra řešil. Vím, že samozřejmě jsem měl ty ambice na druhou stranu, že jsem chtěl taky tam vlastně po té mojí, když jsem začínal ve stabilní sestavě, měl jsem takovou dobrou sezonu, to jsem právě byl pod tím panem Režnarem a hrál s Pavlem Zdrahalem a s Jirkou Žurkem v Lajně, takže tam se mi dařilo a přišla nabídka vlastně i Střince, i z Vítkovic. Nakonec jsem se rozhodl pro Vítkovice, tak jsem se dostal do těch Vítkovic, no ale neměl jsem na to hlavu asi. Jo. Byl jsem takový vyhukaný. To nikdy jsem si dostatečně nevěřil na to. Až potom později třeba v Jihlavě, ale v té mládeži. Spíš jsem se nedíval na ty starší hráče tam, a že jsem je znal z televize a to, tak jsem byl v Jiříkově vidění strašně zakřiknutý a málo průbojný. Nikdy jsem tomu neto, takže já osobně, jako že by mi to bylo líto, že hraju jen v uvozovkách jenom první ligu, tak to rozhodně ne. No dobře, že říkáš v uvozovkách, protože lidi, co první ligu nesledujou, tak si prostě řeknou, že to je pralec, že to je až druhá nejvyšší soutěž a přitom třeba ani jeden zápas neviděli. Jasně. A přitom ta soutěž i teďka, i když uvidíme, jak to bude v příští sezóně, když už to bude hrát 19 týmů, ale ta soutěž má kvalitu a ta špička, co hraje těch prvních, já nevím, 8 celků, myslím si, že by dokázali, nevím, jestli stabilně porážet, ale úplně v pohodě porazit týmy z extraligy. No, jak to uchopit. Určitě my, když jsme vlastně v Jihlavě postupovali do té extraligy, tak samozřejmě trápili jsme ty extraligové kluby, ale ta zkušenost a ta kvalita tam chyběla. Jo, stabilně poražet jsme prostě nemohli. Jo. V té první lize určitě kvalita je, tady spousta šikovných hráčů, kvalitních, mnohem víc mladších hráčů, že jo, než třeba v extralize. Je to úplně jiný hokej než v té extralize. Jo, v té extralize je to víc taktické, je to takové, je to prostě jiný hokej. No. Zase jsou tam lepší hráči, silnější. Ale určitě věřím, že ta, nebo vím, že ta první liga má spoustu atraktivních zápasů, jo, hodněkrát hezčích, že na koukání, než v té extralize se taky nehrajou jenom hezké zápasy, prostě tak jak všude. Ale spousta těch hráčů je kvalitních, ty týmy na tom vrchu, že loni Budějovice neskutečné a ty zápasy s nima, myslím, byly divácky velmi atraktivní. Když jsi říkal o té psychice, že je opravdu nejenom v hokeji, ale asi ve sportu obecně strašně důležitá, když se na to díváš takhle s odstupem, tak byl to třeba hlavní důvod toho, že
těch Vítkovicích nakonec těch zápasů neměl úplně tolik, neudržel se tam nakonec v tom kádru. Že třeba fyzicky a dovednostně jsi na to měl, ale po té psychické stránce to bylo fakt ten problém hlavní. A hlava je vždycky hlavní. A od toho už se odvíjí i ty další věci, jako i ty dovednostní, fyzické. Ale ta hlava, to je na prvním místě. No. Nebyl jsem dostatečně, si myslím, nebo nevěděl jsem, co to obnáší. Nešel jsem si, že nevěděl jsem to, co vím dneska. Jo, ale neříkám, že to je špatně, prostě já jsem se to vyvíjelo tak, jak mělo všechno a asi, já si myslím, že nemám ani povahu jako na tu extraligu, jo, že mě vyhovují jiné věci, jiní lidi a aniž bych to, tak ta extraliga zase je jako jiná, specifická, víc profesionální. A člověk kolikrát tam musí vycházet asi s lidma, s kterýma by normálně nevycházel. A já nejsem takový, že bych dokázal prostě to odfiltrovat. Jo, že některé věci samozřejmě si beru, řeším i doma a nedokázal bych to asi psychicky třeba zpracovat některé ty věci. A co se týče fyzicky, to hokejově. V té době jsem asi na to neměl, kdybych na to měl, tak nějak se tam nějak udržím. Já jsem to spíš, asi jsem měl nějaký špatně, jsem byl nastaven psychicky, si myslím, že jsem, že s tím, že jsem šel zavířovat, tak jsem měl jako cíl se prostě dostat do 4-5 a udržet se tam. No, a tím, a to si myslím, že byla chyba, že člověk by měl mít prostě ty ambice furt největší, i když to je lepší, i když tam jsou hráči, z kterých člověk má respekt, protože je zná jenom z televize a dívá se na ně jak na polobohy, tak prostě musí být chtít lepší než oni a všechno tomu přizpůsobit. Jo, já jsem v té době vlastně i založil rodinu, takže já jsem prostě neobětoval jsem tomu hokej všechno, ale není to tak, jako, že bych toho litoval nebo něco to vůbec. No i asi v extralize prostě ten tlak je zvenčí na výsledky od určitě. Médií, prostě je to strašně na očích, tady v té první lize trošku jste takový schovaný. Jo, to rozhodně asi nedokážu představit, že bych, nebo že bych, no já bych to nečet, že noviny nebo takové, protože můžeme si to říct na rovinu, prostě ti novináři, když chcou, tak někoho vyzdvihnou, někoho potopí, je jim to jedno prostě, že bez svědomí a bez toho třeba ani ten zápas neviděli, cokoliv si tam napíšou, kolikrát, když jsme to četli, tak jsme se jako podivovali nebo smáli nad tím, teda když se to netýkalo nás. Na to člověk to musí prostě některé věci fakt úplně odfiltrovat, nevnímat a házet to za hlavu, věnovat se jenom tomu svému, věřit sám sobě a nedívat se na ty ostatní věci. A pak, když samozřejmě ta kvalita tam je, tak nehledě na to, kdo zase v té extralize, kdo co píše nebo řekne, tak ti lidi to vidí a dokáže se prosadit, když na to ten člověk má. No, když to zmínil, tak četl si někdy něco, nevím, neříkám o sobě, ale třeba o čemkoliv, co byla úplně naprostá hovadina? Určitě jsem něco takového přečetl, něco i o sobě. Ono stačí kolikrát se podívat na to, když se píšou online jako textové z zápasu, tak někdy člověk si říká, jestli ten, kdo to píše, tam vůbec na tom hokej byl, protože ty situace samozřejmě byly, nebo jsou úplně jinak, ale tak to už jsou, že oni to zase musí psát rychle, protože než se něco sledovat hru, ještě psát do notebooku, takže to si nedokážu představit, jako, no že bych to dělal. Protože, já píšu taky právě, no, tak jako, to, není to sranda? No to nejde podle mě stíhat, takže to zase jako to, ale samozřejmě nesmysly někdy, asi jsem někdy to, ale zase nepamatuju si to, nevím, takhle nespomenu si na nic konkrétního. Ty jsi už zmínil, že máš bráchu, který taky hrál hokej staršího, myslím o 5 roků? Já mám 2 bráchy vlastně, ten jeden hrával jenom do dorostu a ten prostřední vlastně z nás 3, Danek, tak ten vlastně byl z nás nejúspěšnější a je o většinu roku o 6
on je 79. ročník, já jsem 85. No jo, takže ty jsi byl nejmladší doma. Já jsem byl, jsem furt vlastně ten no rozmazlovaný, takže nevadí mi to, ale. No ale zase na druhou stranu měl pořád ke komu vzlížet a jakoby koho dohánět, to byla asi úplně ta nejpřirozenější, nejlepší motivace, ne? Mm-hmm. Jo, jo, a já myslím, že to vlastně díky, teda díky rodičům, protože na, rodiče děda hrával hokej na Vysočině a rodiče milovali hokej, milujou a tím, že přivedli kluky k hokeji, tak já jsem odmala trávil všechen čas na zimáku s nima a jsem za to vděčný, bylo to to nejvíc vlastně, co jako, myslím si, že jsem měl skvělý život díky tomu hokeji, nebo mám skvělý život a dokážu si představit nic lepšího. A vzpomínám si do dneška na situace, když jsem se chodil vlastně na brachy dívat na tréninky a i na zápasy, když jsme s nima jezdili třeba do Vítkovic, ještě když hráli v dorostu, takže jsem chodil fandit a furt jsme tady i s dalšíma klukama, s kterýma jsme pak hráli a potkali se ve třídě, tak jsme tady lítali po zimacích. Řezali jste mezi sebou i doma hokej, nebyli už přece jenom bráchové o tolik starší? Byli, takže oni když hráli za barakem, tak samozřejmě nevzali sebou. Takže, ani když jim to rodiče přikázali, vem taky toho mladýho ne, sebou. Ne, to bohužel nefungovalo u nás. Tam těch kluků, co hrálo hokej za barakem, bylo hodně, takže my mladší jsme se mohli jenom dívat a pak, když teda laskavě bylo hřiště volné, tak jsme si mohli hrát sami mezi sebou. No. No a potom během kariéry ani spolu s Danem jste si moc nezahráli, ne? Nebo hráli jste někdy spolu v týmu ve Vítkovicích? Spolu ne, proti sobě. Proti sobě právě v té sezóně, když jsem nakoukl do té extraligy za Vítkovice, tak jsme se potkali v přáteláku. Tam jsme vlastně, on dal gol za Třinec, on hrál v té době za Třinec, takže on dal gol to, já jsem dal za Vítkovice. A pak vlastně byla sezona a potkali jsme se ještě proti sobě v Třinci a tam to bylo zajímavé tím, že on byl vyloučený, my jsme hráli přesilovku, vyloučili i mě samozřejmě neprávem a tak takže jsme se potkali na trestné lavici tak spolu, no. Takže to bylo takové naše společné asi. Prohodili jste tam pár slov spolu? Ne, to vůbec, protože já jsem měl strach z toho, co mi řekne trenér, takže já vůbec jsem se na něj ani nepodíval. No a tak s bráchou, ale jinak jste byli pořád v kontaktu, ne? Protože on, co jsem díval tu svoji kariéru, tak on hrál ve všech možných jako destinacích na Ukrajině, v Bělorusku, v Koreji nebo kde? V Koreji, no. Jo, jo. Asi jste to probírali na všecko možný tady to. Tak jak se vůbec, samozřejmě. Jak se vůbec dostane hráč takovýmhle angažmá jako v Koreji? Jo, tak to by bylo lepší se zeptat ho, ale z toho, co mě říkal, tak byl někde na dovolené, tam potkal někoho, kdo měl kontakty a tím, že vlastně tady zrovna to jednání nějak, prostě nějak mu to tady nevycházelo, tak dostal nabídku právě do té Koreje, protože to tam nějak zrovna začínalo, tady ti hráči, nebo jako ti Češi se tam nějak dostali přes toho pana Vejvodu, myslím si teda. Takže právě přes toho známého, kterého potkal prostě u moře na dovolené, tak měl to možnost na to. Je to jako, myslím si, že to je takový hollywoodský příběh a on na to strašně rád vzpomíná, protože zase to bylo, že ho setkání úplně s jinou kulturou, jiný svět prostě. Mohl si tam vzít celou rodinu, neskutečně postaráno o ně a zážitky, že to už mu nikdo nevezme. Takže on byl nadšený. No. Akorát vlastně potom ještě neměl takový hokejový věk, aby už to tam dohrál, tak samozřejmě měl furt ambice se tady ještě ukázat v extralize, tak proto se vrátil. Jinak si myslím, že kdyby chtěli, tak tam zůstane do dneška. Když se vrátíme k tobě, tak ty si potom v Havířově pokračoval dál až někde do toho krachu tehdejšího týmu v roce 2010. Ano. Já jsem se už ptal, protože jsem dál s Markem Sikorou rozhovor, tak jsem se ho na to ptal. To asi nebyla úplně jako příjemná sezóna, protože už
jako během toho jste musel, nebo na začátku sezóny vědět, že jsme, bylo něco špatně, ne? To už před sezónou, už v letní přípravě jsme věděli, jo, ono se to tam lepilo, prostě už jste předešle sezony. No tak zase my jako mladí kluci, že jsme nějak nevěděli, co dělat nebo nedělat, protože jsme, že věřili, že ty peníze nám dají. Nikdo jako nám nepomohl, neměli jsme se na koho obrátit, kdo by nám pomohl řešit tu situaci nějak jinak. No, bohužel samozřejmě ty dluhy rostly, my jsme si museli půjčovat, takže všichni vlastně hráči, nebo tak jsme se zadlužili, několik sezon jsme se z toho dostávali, ale já nevím, no, paradoxně člověk asi v takových situacích se dokáže nějak zmobilizovat a přestane ty věci brát tak tragicky. Přestali jsme se stresovat, no, výsledky ku podivu nebyly špatné na to, jaký jsme měli jako mladý tým. Takže hráli jsme, snažili jsme se samozřejmě v tu chvíli myslet víceméně na sebe, že jo, abychom hráli dobře, abychom se mohli ukázat, že kdyby to právě skončilo, aby si nás někdo vybral, aby si nás někdo všimnul, což se pak vlastně stalo, že Sikyho si všimli v Chomutově a vybrali si ho a díky tomu vlastně si stáhli i mě. A takže jsme to nějak, furt jsme bojovali do toho, do těch Vánoc, no tam prostě pak přišlo po x slibech, kdy fakt, že nám to dají teda, a zjistili jsme, že už to prostě dál nejde, tak i díky těm starším hráčům teda přišlo to rozhodnutí, že do toho jednoho utkání nenastoupíme, a to vlastně spustilo všechny ty nasledující kroky k tomu krachu, k té insolvenci a k tady těm, a k tomu, aby se to prostě konečně vyřešilo, protože kdybychom to neudělali, tak si myslím, že ta sezona se tak doplácá, my bychom se akorát víc zadlužovali a akorát by se to prodlužovalo. Takže z toho hlediska těch peněz samozřejmě to bylo hrozné, ale co se týče nás jako kluku v týmu, tak jsme to zvládali dobře a tak jak jsme s tím bojovali, si myslím, že statečně. No. Ale tam třeba v tomhle období mi hodně pomohl právě Danek jako bracha, kdy mi vlastně půjčili na účty nějaké peníze a to, abych měl na živobytí. Takže tady děkuju veřejně po několikaté. To slyším, myslím, teďka poprvé, že, protože samozřejmě v tu dobu jsem ještě to tolik nesledoval, to dění, že ten první krok vlastně teda byl přímo od vás z kabiny, že jste nenastoupili do zápasu a tím jste jako ukázali, že ne, že už si nenecháte jako srát na hlavu. No, přesně tak, tak to bylo, no, protože tím, že jsme nenastoupili do toho utkání, hráli to junioři, tak se to tomu dostala vlastně i mediální pozornost. Jo, přijela televize, chtěli rozhovory, ale my jsme to ještě nechtěli nějak extra jako ventilovat. Furt jsme to brali jako krok vůči tomu vedení, aby teda se nějak zachovalo nějak férově a prostě rozhodlo, jak to bude. No ale bohužel samozřejmě ty peníze nikde nesehnali, tak aby mohli to všechno splatit. Tím pádem jediným řešením pak byla ten konkurs. No. Takže jste samozřejmě vlastně to, co vám všem dlužili, tak jste potom už nikdy neviděli ani nějakou část toho nebo něco? Dostali jsme, myslím, dohromady, jestli to pak vycházelo u mě, nějakých třeba 20-25% z té dlužné částky. No což nic moc, samozřejmě, ale aspoň něco. Aspoň něco, no ale že, když to člověk dostane za 5-6 roku, tak už to víceméně nehraje žádnou roli. No, že? Jasně. A potom to je vlastně podobná, nebo skoro stejná situace je teďka v Chomutově. Vypadá to úplně totožně. Úplně to samý. Trošku jako zaráží, že to prostě vůbec je možný. No. Že to vypadá tak, že jako ten klub nakonec vyhlásí ten bankrot a jakoby zbaví se tím veškerý povinnosti cokoliv jako hradit, dostat těm závazkům, který naslibovali, a vlastně si můžou veselé jet dál. No, tam by to mělo být tak, že
samozřejmě ono se to týká jednoho města, ale je to třeba jiný jak kdyby subjekt. Jo, že tady jak to bylo, tak prostě to byli nějací lidé ve vedení, majetkově nevím přesně, kdo to v té době vlastnil, a že měli licenci na první ligu, nějaké práva, a tím, že teda byly ty dluhy, dalo se to do té insolvence, tak ten klub, ta akciová společnost, která to byla, tak vyhlásila bankrot. Z toho, co měl, tak konkurzní správce to zpeněžil, to znamená jenom výstroje, licenci na ligu a práva na hráče, to znamená, že když se někdo nabídl, že toho hráče koupí, zaplatí třeba 50 tisíc za něj, tak se to nazbíralo, správkyně vybral, dejme tomu třeba 2 miliony, no a ty se rozdělili mezi všechny věřitele, kde byli dodavatele výstrojí, energii, já nevím, finanční úřad, všechno možné, se všichni možní věřitele. A tady vlastně ti lidi, ta společnost, tak už se v tom hokeji nepohybovali a přišli noví lidé, kteří v Havířově založili novou společnost s tím, že využili právě možnost jako výhodněji některé ty hráče, ty práva na ně zakoupit, plus s tou licencí vlastně na tu druhou ligu. Takže to koupili a začali odznova, takže zase se nedá říct, takže oni začali s čistým štítem, začali férově, že jenom to, co si mohli dovolit, a prostě jsou to jiní lidé. Takže to, že to je akorát zase v Havířově, tak to už samozřejmě stadion jim nepatří, to je něco jiného. Nevím, jak je to v tom Chomutově, jestli tam, jak to tam je majetkově, kdo, jestli to zase, doufám, že to není jenom takové, nebo že by to někde bylo tak alibisticky, že si hodí bankrot, zbaví se dluhu, začnou si ti stejní lidé prostě odznova, to zase by si měl už polídat s vás a jiné, že jo. To nevím. Vypadá, že se v té problematice docela orientuješ, a mě překvapuje celkem. Tak, já nevím, no. Myslím v tom jako fungování a v té finanční sféře, tak. Já si docela, nevím, jak to říct, no. Leda, co mě zajímá, že když se mě něco týká, tak si zjistím, mám docela štěstí na to, že si leda, co zpamatuju, nevím, no, jako co, prostě jsem zvídavý a na takové věci mám solidní paměť, takže. Když jsme byli u Chomutova, tak ty si říkal, že si vás tam s Markem Sikorou stáhla Kadaň. Vám se celkem hnedka to playoff v té rozhrané sezóně povedlo. A pak jste si vybojovali oba dva šanci potom v Chomutově v Ačku. Jako Chomutov Kadaň je docela z ruky, odsud Zavířova pro kluky, ale asi jste si v tu dobu moc nemohli vybírat, ne? No v tu dobu zrovna ne, no. Já teda jsem byl hráčem Vítkovic, takže samozřejmě kdyby člověk chtěl nebo něco, tak asi by mohl čekat, ale v té době zase vlastně v té první lize asi nebyl nikdo atraktivnější než Chomutov. A to, že vlastně oni měli, mají v té době vlastnili i Karaj, nebo jak to bylo, prostě ta úzká spolupráce tam s nima byla, tak to nám nějak nevadilo. Jo, my jsme vlastně jednali s Chomutovem a byl tam ten příslib, že dostaneme šanci zabojovat o místo v Chomutově na další sezonu. A s kým jsme do toho šli, takže že tu sezonu dohrajeme v Kadani, zase potkali jsme spoustu lidí, samozřejmě na druhé straně republiky, a vždycky předtím jsme si dělali srandu, že když jsme jezdili do Kadaně na zápasy, že tyjo, tady bychom nikdy nechtěli hrát, no, a to taková ta klasika, a pak osud schválně to přichystal, ale jsme za to rádi, protože zase super lidi, jo, skvěle se k nám chovali, postarali se o nás a dali nám tu šanci prostě pokračovat v tom hokeji na té úrovni a to, takže my jsme jim vděční a jsme rádi, že to tak prostě nakonec bylo, protože to bylo zase úplně úžasné období v toho hokejového života a celkově jako musím zaklepat, že jsem já osobně měl jako fakt velké štěstí na lidi a na to, jak se ten můj život hokejový vyvíjel. No, a vyvíjí. Kadaň má takový ten zvuk prostě do teďka, ne? Že jako
Navíc se se jim extrémně prostě nedařilo poslední sezóny, měli tam strašný série porážek a prostě jezdil se tam povinně jako pro body. No, ale zase to bylo způsobené těma financema, jo, že Chomutov přestal tam dodávat ty hráče, přestal to sponzorovat, jo. Tak museli se postavit na vlastní nohy, nějak to vybudovat, chvilku to trvá, no. Ale hráči tam byli šikovní, jsou šikovní v celém tom kraji, takže tam já jako nemám strach o to vůbec. A říkám, lidi super, takže já myslím, že do budoucna to bude dobré, jenom lepší. A tak v Chomutově to pro tebe byl asi dobrý hokejový roky, protože tam novej stadion jste měli krásný, hnedka se v něm postoupilo, takže tam asi tě ten hokej bavil hodně. Jo, tak mě hokej bavil všude. To zase, i v Kadani mě bavil tam, jako to zase, mě hokej baví celý život. Ale my jsme vlastně přišli, tak jsme si užili toho přelomu té historie toho, nebo té moderní historie toho chomutovského hokeje. Jsme vlastně odehráli poslední sezonu na starém zimáku a během té sezony jsme chodili na exkurze, jak vlastně vyrůstal ten nový zimák. Mm-hmm. A další, tu druhou sezonu jsme už hrali na novém zimáku, luxusním, v novém zázemí. A měli jsme to štěstí, že teda se nám podařilo vlastně postoupit na tom novém. I když ambice samozřejmě postoupit byly už o rok předtím. Ty jsi potom po té chomutovské anabázi přesunul do Jihlavy. Ty jsi na začátku říkal, že tam máš rodinu, babičky na Vysočině, tak souviselo to trošku třeba i s tím, nebo to? No, já jsem vlastně, jak se postoupilo v Chomutově do extraligy, tak jsem šel do Kadaně, protože tam nebylo zrovna místo pro mě a ani jsem si ho tam nevybojoval potom. Šanci jsem tam pak dostal na pár zápasů, ale nebylo to nic extra. Takže jsem sezonu vlastně hrál v Kadani a pak už tak přišlo vlastně víceméně vzájemně, že už jsem tam dlouho a nemá smysl, abych zabíral místo v Kadani třeba mladším a takovým, které tam potřebovali posílat rozehrát z Chomutova. Jasně. Takže vlastně víceméně bylo jasné, že to moje angažmá tam na tom severu Čech je u konce. A zase v té době jsem vyjednával za Vířovem už, ale ještě furt jsem tak necítil, že je ta správná doba a jako vrátit se domů. A osud tomu chtěl, možná i já to vždycky vyprávím všem, že moje babička totiž v té době umřela a zrovna když umřela, tak ten den nebo ten druhý den mi volali a agent mi volal, že by měla zájem Jihlava. Takže vždycky to tak samozřejmě romanticky si představuji, že to ta babička zařídila, že teda vlastně teď si uvědomuji, že na úkor Viktora Ujčíka tak snad se nezlobí na moji babičku, že ze zdravotních důvodů vlastně se ozvala ta Jihlava, protože potřebovali nějakého útočníka. Já jsem samozřejmě byl nadšený za ten zájem a hned jsem souhlasil s tím, že Chomutov samozřejmě taky byl radši, protože do Jihlavy mě prodal. Takže zase z ekonomického hlediska oni vlastně, nechci říct, že by úplně trvali, ale dali najevo, že samozřejmě by byli radši, aby šel do té Jihlavy. A já jsem nebyl proti nějak extra, protože zase to byla, že výzva v té hokejové kariéře. Znal jsem tam, že těšil jsem se na rodinu, věděl jsem, že mě budou podporovat, budou chodit fandit a zase jsem se tam naučil spoustu věcí jako do života i v tom fungování v tom hokejovém životě, takže zase skvělý krok a určitě mi to pomohlo. Dukla má obrovskou prostě tradici v Česku. Donedávna měli nejvíc prostě titulů a celou dobu tam je vlastně už nevím kolik, 60 let, stejný zimák.
Jaký to bylo, že jsem poprvé přišel do kabiny? Jako, dýchne tam na tebe takový to, co vždycky hráči říkají, nebo i lidi, co tam vkročejí poprvé, taková ta atmosféra nějaká historická? Na tom zimáku musí. Takže je škoda, že teď, když to zbourají a postaví nový, že už to tam nebude, ale bohužel nejde to držet do nekonečna, ještě když to je že v havarijním stavu, ale bylo to určitě jako úžasné tam přijít a zase měl jsem štěstí, že jsem tam znal některé hráče, třeba Michala Duraze, který byl zrovna v Chomutově rok předtím, takže jsme se tam potkali znova a bylo to super. No. Já samozřejmě na tom zimaku jsem byl hodněkrát už předtím, takže jsem věděl, jaké to tam je, znal jsem ho a byl jsem rád, no. A ta historie samozřejmě tam z něho cítí jde. Z Jihlavou jste hráli celkem pořád nahoře, vždycky jako ambice tam byly, aby se postoupilo. Pak se vám to nakonec povedlo v roce 2017. Tam jste to navíc slavili přímo doma, ne? Ten rozhodující zápas jste vyhrali doma před vlastními fanouškama. Vzpomínáš na tohle jako třeba na svůj úplně ten top zážitek ze své kariéry? Že tam musela být strašná euforie. Byla neskutečná euforie, to já bylo to speciálnější oproti tomu postupu v Chomutově tím, že jsem měl větší roli v tom týmu, takže to bylo něco úžasného, samozřejmě naše radost a smysena s tím, s tou radostí těch fanoušků, jo, těch diváků, kteří si to za tu celou vlastně dobu zasloužili, prostě znova se tam vrátit za tu trpělivost, i to vedení toho klubu a všech lidí. Jihlava si to prostě zasloužila a bylo to něco neskutečného. No. To, že pro takové věci ten hokej hrajeme. No. A člověk může být jenom rád, že má štěstí v té kariéře a že může být u toho, protože ne každému se to podaří. No. Ta baráž potom pokračovala ještě jedním kolem, nebo možná tam byly dvě, a myslím, že jenom jedno. Jedno asi. Vy jste jeli potom do Pardubic. Do Pardubic, no, to jsme a unavení, ale už. No, tam to bylo hodně probíraný, že jste jim v podstatě pomohli zachránit tu soutěž, protože oni potřebovali vyhrát, vy už jste to měli jakoby jistý, jela tam prostě z půlky juniorka, ty hráči, co hráli, asi měli trošku těch oslav za sebou. Tak vám to asi v tu dobu bylo jedno, nebo v tu chvíli bylo jedno, ale jak jste to potom brali, že hodně fanoušků takhle po vás jako plivalo, že jste jim to vlastně jako zachránili a poslali jste tam prostě juniorku a tak. Vám to asi bylo v tu chvíli jedno, ne? Já upřímně ani nevím, že to, protože zas jako to je, že ti fanoušci nevidí ty okolnosti kolem, jo? Že oni neví, že třeba tam byli hráči, kteří hrajou, jo, protože tím, že ta baráž byla rozšířena, tak oni neví, že třeba 10 zápasů hrajou pod praškama, prostě zranění a všechno možné, riskují svoje zdraví a že prostě když už v tom zápase samozřejmě pro nás o nic nejde, tak že si už to zdraví pošetří a nejdou tam. Zas není pravda, že bych tam přijela půlka juniorky, tam byla, nehrála jedna lajna, jinak jsme tam hráli a ty góly hlavně zrovna dostala ta lajna, kde byli ti nejstarší hráči. Jo? Takže ono to tak samozřejmě vypadá, že něco, protože všichni hráči, co ví, tak ví, že když přijedou mladší, tak to je horší, protože ti právě ten zápas odmakají víc než my, kteří už jsme věděli, že už o nic nejde a byli jsme unaveni a najednou ta únava dolehla, jo, protože ten adrenalin všechno je pryč, je splněné a prostě dolehne únava. Jo. A taky ten zápas, jako samozřejmě Pardubice nervózní, nakonec to bylo takové těsné, ale určitě to bylo jiné, že hrali jsme jinak, než kdybychom hrali o postup, o body, ale to si myslím, že je úplně zcela běžné a nikdo prostě tam nepřijede. Žádný, nevěřím, že by byl tým na světě, který by tam přijel prostě úplně 100% koncentrovaný jako předtím, protože ono to ani není jako
z lidského hlediska možné, ať už psychicky a hlavně fyzicky, jo? Protože ta únava, ta tam je neskutečné, to bylo neskutečně náročné období a já třeba jsem zažil, já jsem ty sezony měl několik po sobě, když jsem končil na konci dubna a bylo to vždycky, že jsem měl měsíc volno, protože no, měsíc a půl to nazbíralo ta únava za ty sezony. Takže samozřejmě chápu, že fanoušci Varu byli naštvaní, jo, že to vnímali, jako že jsme schválně jim to nechali nebo něco takového, ale to tam o to nešlo, že bychom jim to schválně nechali. Nám bylo jedno, jestli tam budou Vary nebo Pardubice nebo kdokoliv. No, pro nás bylo důležité, že tam jsme my a jo, oni všichni měli stejnou možnost to jako vybojovat v těch ostatních zápasech a nesvadit to na to. To stejné se nám stalo potom, když jsme padali, tak taky, že oni si tam rozdali po posledním zápase body, no ale jako člověk za prvým to nemůže vyčítat, protože my jsme to měli rozehrané, mohli jsme si to uhrát sami a měli jsme si to uhrát sami. To se, člověk si to prohraje sám a ne, že to někdo někde nechal. Jako, jestli jde o to, jestli nám za to někdo něco dal, jako třeba Pardubice, tak mě nikdo nic nedal, takže o tom nic nevím. Takže jestli takhle to mělo směřovat, ale prostě bylo to takové normální, že nám o nic nešlo a neřešili jsme to. Jeli jsme tam prostě hrát, ale samozřejmě jsme věděli, že tam asi nešlo, to, jako nebylo to, z našeho hlediska to určitě nebyl nějaký extra výkon. Jasně, já jsem rád, že zmínil jsi potom tu následující baráž ten rok potom přesně tady ten zápas, protože to byly Vary Litvínov, no, oba dva potřebovali bod, Litvínov nejlíp potřeboval vyhrát v prodloužení, nakonec to samozřejmě skončilo tak, že to bylo 0-0, Litvínov dal gola v prodloužení, v základní hrací době nebyly žádný fauly skoro, jedna přesilovka tam. Ten zápas jako se mi zdál hodně, to bylo... já neříkám, že podezřelý, ale prostě věděli jeden i druhý tým, co potřebují. Ale myslíš si, že vůbec na takhle na profesionální úrovni prostě v extralize vůbec možný, i kdyby se třeba spekulovalo o tom, že tam někde někdo nasypal jednomu druhému a že by ty hráči fakt hráli podle toho a teď jim řekli, potřebujeme vyhrát, potřebujeme, aby to prostě nevypadalo. Podle mě to není možný, že ještě když ta baráž je tak sledovaná. Ono, že člověk to tak vnímá, jenže oni to všichni to ví předem, ti hráči, že potřebují tohle. No a nikdo z nich nechce riskovat, že oni jdou do toho zápasu a tak Vary přece nebudou riskovat, že dostanou gól a prohrajou 1-0, tak hrajou na 0-0 a neriskují tolik do útoku. No. Tak Litvinovu stačí taky, že snaží se zaútočit, no ale zase musí hrát zodpovědně, takže ono to pak vypadá, jak kdyby byli domluveni, ale přitom to je jenom o tom, že prostě tam jde strašně o moc a oni mají strach, jo, že ten člověk má strach tam udělat chybu, strach něco, tak radši to odpálí ten puk nebo něco a nebude jenom proto, že aby diváci viděli atraktivní hokej a mysleli si, že to není domluvené, jenom aby to vypadalo nedomluvené, takže tam budou útočit to a schválně, nebo neschválně a kvůli tomu prohrajou 1-0 a spadnou, ale diváci budou spokojení, protože si to bude vypadat, že to není domluvené. Jo? To já si nemyslím, že by se domluvili. To jsou přirozené prostě, že ta psychika dělá svoje a prostě tam jde ten neskutečný tlak v té baráži. Protože spadnout nechce nikdo, jo? Protože ta extraliga je extraliga a dostat se do ní je neskutečná dřina. A takže je to obyčejný strach těch hráčů a zodpovědnost a opatrnost, takže to je jediné, co bych zatím viděl. Ty jsi vlastně zažil několik baráží i ze zhora, i ze zdola. Byly to opravdu hlavně na psychiku prostě ty nejvýhrocenější zápasy ze všech, co jsi hrál? Je to... Hlavně to asi ze zhora, to je samozřejmě hlavě, horší. O hlavě, prostě to dělá mnohem jako psychicky náročnější než playoff. To potvrdí každý. Je to o tom, no, že to člověk nevnímá fakt tu bolest, tu únavu a jenom se stresuje tím, jako těma výsledkama. No. A pak, když to najednou je konec, no, tak pak to všechno dolehne, začne všechno bolet,
přijde únava a člověk týden nevyleze z postele, jak se z toho zpamatovává vlastně z toho, protože že ty zápasy jdou, hraje se to obden, jo, a lidi nevidí, že hrajete od 6 večer do 9, a nevím, že protože že jste v nějakém režimu, no tak neusnete. Jo, já třeba, když máme zápas, tak já pak usnu ve 4 ráno a v 8 musím být na zimáku, odtrénovat, no a pak si teda trošku lehnu, odpočinu a na další den je zase zápas. No tak měsíc se člověk pořádně nevyspí, no tak to se pak samozřejmě už jako projeví, no. Jako spousta lidí, no, si nedokáže prostě tu rutinu toho profesionálního hokejisty představit. No, no tak to je normální zase. Každopádně, přijde ti ta baráž jako spravedlivý způsob, jak postoupit nebo sestoupit? Nebo se ti třeba víc líbil ten přímý postup, co byl, nebo sestup, co byl loni? Nakonec to teda nedopadlo tak, jak, protože sezóna skončila tak, jak skončila, ale Kladno se stoupilo přímo a baráž se nehrál. Mně se jako, já jsem, když už teda, tak jsem pro baráž, než ten přímý a sestup a postup, to mi přijde dost kruté. Jako je to samozřejmě lepší pro toho z té nižší ligy, ale já na té baráži nevidím nic špatného a je to, i pro ty hráče je to super, jako zase zkušenost, mladí se něco naučí, takže já jsem rozhodně pro baráž. Protože těm, jakoby ty odpůrci baráže vždycky říkají, nebo i lidi, že tým, který prohrává v půlce sezóny a už je jasný, že prostě bude poslední, no tak si to jen tak bude šolíchat a připraví se prostě na tu baráž, ale tak to no, jako v realitě asi nefunguje. Já to si tak určitě představuju, jenže to tak nejde. Tam právě dělá hodně zase ta psychika, hlava. A když celou sezonu prohráváte, tak že jo, nepřijde lusknutí prstů a že teď začnete vyhrávat. Jo, tam prostě bohužel to, tam je nejtěžší naučit ten tým vyhrávat. Jo, tam se v té sezóně vlastně, když Vary spadli a hrali první ligu, tak i ten trenér jejich vlastně o tom mluvil, že potřebuje naučit vlastně znova vyhrávat, což se jim povedlo a vlastně díky tomu, že vlastně celou sezonu vyhrávali, tak se jim podařilo i v té baráži vlastně fungovat a držet ten rytmus a co vlastně předváděli celou sezonu, tak se jim to povedlo navázat. A nás vlastně v té baráži, my jsme prohrávali, sice jsme dokázali ten začátek zachytit, ale zase to bylo spíš tím, že jsme vyhrávali s Litvinovem, který taky vlastně byl v extralize a celou dobu prohrával. S nima jsme získávali body. S Varama to bylo takové, že jsme vyhráli nebo prohráli, to bylo tak 0-0. No ale bohužel s Kladnem, které tam nemělo co ztratit, hráli bezstarostně, tak první zápas, protože nevěděli co čekat, tak jsme je přejeli. No ale pak už najednou zjistili, že se to dá hrát, no a druhý zápas nás porazili, třetí zápas nás porazili o gol, jo, byli v klidu, že jo, neměli co ztratit, my jsme byli nervózní, prohráli jsme 1-0 a bylo vymalováno a najednou ten, že jo, 12-bodový náskok, co jsme měli v půlce baraže, tak byl během 3 zápasů pryč a 4 a najednou jsme koukali a že to. No, jak se díval na ten postup letošní Budějovic, kdy vlastně se playoff nemohlo odehrát, bylo to spravedlivý, mělo to takhle být? Jo, tak zrovna v téhle sezóně asi to bylo jako jednoduché takové rozhodování, protože byli suverénní a pokud by si to měl někdo zasloužit, tak oni určitě. A jsem rád, že tam jsou, přejím to zase kvůli lidem, protože ta podpora jejich vlastně tomu klubu je neskutečná, jo, jo, tolik vlastně permanente, kolik oni tam prodají, to se jen tak někomu nepodaří, takže jsem jako přeju jim to a věřím, že se jim tam bude dařit a zase to bude extraligové město dlouhodobě, nejenom krátkodobě.
Mně se líbilo, že já nevím, 20 kol před koncem už měli takový náskok, že to měli jasný, ale furt makali naplno. Nic nevypustili, ten Vence prospali tam tak vycepoval, že hráli pořád maximum. Přesně, přesně. Bylo to tou konkurencí a tím, že samozřejmě věděli, že to, no, že si hrajou i o svoje jména, i o svoji budoucnost zase ti kluci, že nemůžou se na to vykašlat. A je to o tom přístupu, co jim nastavil a naučil, protože asi u nás, jako myslím tím u Čechů, to není úplně běžné takové nastavení té mysli. Takže díky tomu, co, té práci vlastně, nevím, dvou lety nebo kolik oni tam byli, ten Vence prospal to, tak se jim to povedlo. A samozřejmě to bylo i tím, že teda měli takové finanční možnosti, že si tam mohli dovolit tolik hráčů takovou konkurenci, protože držet tam pět takových kvalitních pětek, nebo kolik tam měli, tak to si může dovolit malo kdo. No, Filipe, máme za sebou hodinku. Ty se zbál na začátku, že si nebude mít o čem povídat a já jsem tady polovinu z těch věcí, co tady mám připravených, ani nevytáhnu. To já jsem kecaný. Posledíme, vytáhnu tady na tebe pár čísel, co jsem si připravil. Ty máš, v první lize máš 722 zápasů, což je 11. místo celkem ze všech hráčů, co se hrála první liga v té, myslím, český, nevím, co se tam všechno počítá. Je to ostuda nebo ne? Já myslím, že to není ostuda. Jsem se nedostal výš, nebo tak. Já myslím, že to je hodně slušný výkon. Máš 201 gólů, což je 17. místo. Máš 220 asistencí, což je 28. místo. No a v bodech z těch hrajících, co jsou před tebou, jenom Nouzič, Chagy a Honza Klos. Z těch, co hrajou. To je dobrý. Nakolik bys to chtěl zaokrouhlit? Třeba ty zápasy. Jejich 722. Kolik by bylo takový pěkný číslo? Kolik se hraje za sezonu? Teď jich bude hodně teda. No uvidíme, jak ten systém když se... to bude, když budu zdravý. Kdybych tak kolik nějakých 60 tisícovka zní krásně, co? To je kolik sezon? No, já myslím takových 6 aspoň. Ty vole, tak to asi ne. No, nevím. Tak co nevím. Třeba to je nějaké kulaté, aby to bylo... No a tak tisícovku si dáme. OK, tisícovku. Až budeš mít tisíc, tak se tě zase pozvu na rozhovor. Dobře. Každopádně děkuji, že jsi na nás udělal čas. Já moc děkuji. Poustu věcí jsme ani neprobrali, takže si myslím, že... Vidíš, nakonec ti to je líto. Takže já si myslím, že klidně příští sezonu tě můžeme poslat znova. To by bylo super. A doufám, že se našim posluchačům tenhle rozhovor, tenhle podcast líbil. Myslím si, že jsme probrali spoustu zajímavých věcí a budu rád, když nám zase zachováte přízeň a Filipovi ještě jednou děkuji, že si na nás udělal čas a že přijal moje pozvání. Jo, taky všechny zdravím, doufám, že jste mi rozuměli a díky moc. No, slyšeli jste sami, že Semiš je velký filozof, ale povídalo se s ním opravdu příjemně. Nevyhýbal se žádným nepříjemným tématům, měl co říct ke všemu a moc mě to s ním bavilo. Některé věci jsem se dokonce i dozvěděl, takže z toho mám taky vždycky radost. Takže doufám, že jste se něco dozvěděli i vy. Filipovi držím palce, aby to Havířov zvládl a protlačil se ještě letos do předkola. No a teď už mi nezbývá, než se s vámi rozloučit. Čeká nás 9denní reprezentační přestávka, ale já budu pilně natáčet nové rozhovory, takže doufám, že se těšíte tak jako já. A kdybyste sportu neměli dost, určitě sledujte třeba mistrovství světa v biatlonu a v alpském lyžování, které dneska začalo. I když nezačalo, protože hnedka první závod v kombinaci žen byl zrušen kvůli počasí. Každopádně poslouchejte nás dál, sledujte web hokej.cz, který přináší aktuální informace nejenom ze šance ligy, a taky perfektní rozhovory, naposledy třeba Super Pokec s Honzou Bartkem anebo Nikem Malíkem. Nenechte si ujít nový pořad Plus Minus, který bude brzo dostupný i tady na streamovacích platformách Spotify a dalších. A nezapomeňte, že první liga je taky liga.